Vydavatelství Tympanum uvádí audioknihu Frederika Forsytha Kobra. Čte Jan Hyhlík, vyrobila knihovna a tiskárna pro nevidomé Karla Emanuela Macana. Část první. Svinutí. Kapitola první. Mladík umíral o samotě. Nikdo o tom nevěděl a jen jediného člověka by to zajímalo. Ležel, vyhublý na kost ze zkázonosného užívání drog, na páchnoucím slamníku v koutě špinavého pokoje opuštěného domovního bloku. Slam se nacházel ve zkrachovalé bytové zástavbě jednoho ze sídlišť v Anakostii, ve čtvrti, kterou se město Washington nijak nechlubí a do níž nezavítá jediný turista. Kdyby mladík věděl, že jeho smrt vyvolá válku, nerozuměl by tomu a bylo by mu to jedno. Takové účinky má užívání drog na mladý mozek. Zničí ho. Pozdně letní večeře v Bílém domě byla na poměry prezidentské pohostinnosti relativně skromná. Po aperitivu v předpokoji se k jídlu usadilo pouhých 10 manželských párů a 18 z těchto 20 stolovníků se rozplývalo nad tím, že tu jsou. 9 z nich byli významní dobrovolníci z Ministerstva pro záležitosti veteránů, celonárodního úřadu, jenž se stará o blaho těch, kteří v minulosti nosili uniformu některé ze složek ozbrojených sil. Psal se rok 2010 a posledních 9 let přineslo obrovský počet mužů i řadu žen, kteří se vraceli zranění nebo traumatizovaní z Iráku či Afghánistánu. Prezident, co by vrchní velitel, chtěl vyjádřit osobní dík za všechno, čeho jeho 9 hostů z ministerstva dosáhlo. A tak je i s jejich chotěmi pozval na večeři sem, kde kdysi jedl legendární Abraham Lincoln. Dostalo se jim soukromé prohlídky pokojů, jimiž je provedla sama první dáma, a následně se pod dohledem laskavého majordoma usadili ke stolu, aby počkali na polévku. Všechny poněkud zaskočilo, když se postarší servírka náhle rozplakala. Nevydala ani hlásku, jen polévková mísa se jí rozklepala v rukou. Seděli u kruhového stolu a první dáma se nacházela na protější straně. Zvedla oči od právě obsluhovaného hosta a spatřila, že servírce nehlasně stékají po tvářích slzy. Majordomus, jemuž neuniklo nic, co by mohlo prezidenta obtěžovat, sledoval její pohled a ihned nenápadně, ale spěšně vykročil kolem stolu. Naléhavě kývl na vedle stojícího číšníka, ať polévkovou mísu převezme dřív, než dojde ke katastrofě, a zamířil s postarší ženou od stolu k létacím dveřím do komory a kuchyně. Jakmile oba zmizeli z dohledu, první dáma si otřela ústa, polhlasem se omluvila generálovi ve výslužbě po své levici, vstala a následovala je. V komoře už servírka seděla na židli, třásla se jí ramena a mumlala: omlouvám se, hrozně se omlouvám. Výraz ve tváři majordoma naznačoval, že nemá příliš schovívavou náladu. Není přece možné takhle se sesypat před prezidentem. První dáma mu pokynutím naznačila, že by se měl vrátit k servírování polévky. Pak se sklonila nad plačící ženou, která si otírala oči lemem zástěry a stále se omlouvala. Po několika vlídných dotazech servírka Maybell svůj nezvyklý prohřešek vysvětlila. Policie našla tělo jejího jediného vnuka, chlapce, kterého sama vychovávala od jeho 6 let, kdy mu otec zahynul v troskách Světového obchodního centra. Sdělili jí příčinu smrti, jak ji stanovil soudní lékař, a informovali ji, že mrtvola čeká na vyzvednutí v městské márnici. A tak se první dáma Spojených států a postarší servírka, obě potomkyně otroků, navzájem utěšovali v koutě komory,
Zatímco pár metrů odtud nad polévkou a krutony afektovaně konverzovali hlavní osobnosti Ministerstva pro záležitosti veteránů. Během jídla už o incidentu nepadlo ani slovo. A zcela přirozený dotaz vznesl prezident teprve o 2 hodiny později, když si v soukromých pokojích svlékal smoking. 5 hodin na to si první dáma v téměř dokonalé tmě ložnice, kterou narušoval jen onen proužek světla z trvalé záře nad Washingtonem, jenž pronikal neprůstřelným sklem a kolem závěsů, náhle uvědomila, že muž po jejím boku nespí. Prezidenta z velké části vychovala babička. Vztah vnuka s prarodičem důvěrně znal a velice si ho vážil. A tak, ačkoliv měl ve zvyku vstávat brzy a absolvovat namáhavou rozcvičku, aby se udržel ve formě, nemohl usnout. Ležel ve tmě a přemýšlel. Už se rozhodl, že onen 15letý mladík, bez ohledu na to, jak žil, nebude pohřben jako nuzák, ale dostane se mu slušného pohřbu na pořádném hřbitově. Nešla mu však z hlavy příčina smrti tak mladého člověka ze sice chudé, ale dokonale spořádané rodiny. Krátce po 3. spustil dlouhé hubené nohy z postele a natáhl se pro župan. Z vedlejšího polštáře se ospale ozvalo: kam jdeš? Na to odpověděl: za chvíli jsem zpátky. Zavázal si pásek a odšoural se k šatně. Když zvedl sluchátko, nemusel čekat déle než 2 vteřiny. Jestli byla spojovatelka v tuto noční hodinu, kdy mívá člověk nejméně elánu, unavená, nedala to na sobě nijak znát. Její hlas zněl jasně a energicky. Ano, pane prezidente? Kontrolka na pultu jí prozradila totožnost volajícího. I po 2 letech v této pozoruhodné budově si chicagský rodák musel stále připomínat, že v kteroukoliv denní či noční hodinu může mít všechno, po čem zatouží. Stačí si o to říct. Probudila byste mi, prosím, ředitele DEA, ať už spí doma nebo někde mimo, požádal. Spojovatelka nedala najevo nejmenší překvapení. Když jste on a zatoužíte si poklábosit s mongolským prezidentem, tak se to zařídí. Za okamžik ho pro vás budu mít, pronesla mladá žena hluboko dole v komunikačním sále. Hbitě zaťukala na klávesnici. Miniaturní obvody odvedly svou práci a na monitoru vyskočilo jméno. Dotaz na soukromé telefonní číslo vyvolal na obrazovce 10 číslic. Odkazovali na elegantní řadový domek v Georgetownu. Žena uskutečnila spojení a čekala. Po 10. zazvonění se ozval rozespalý hlas muže ve středních letech. Mám pro vás na lince prezidenta, sdělila mu. Veškerá rozespalost vládního zaměstnance rázem zmizela. Žena přepojila šéfa federálního úřadu, oficiálně známého jako Agentura pro boj s narkotiky, na linku v horním pokoji. Neposlouchala. Světelko jí prozradí, kdy muži domluvili, a ona je odpojí. Omlouvám se, že vás obtěžuji v tuhle hodinu, pronesl prezident. Okamžitě se mu dostalo ujištění, že se o žádné obtěžování nejedná. Potřebuji nějaké informace, možná radu. Mohl bych se s vámi ráno sejít v 9 v západním křídle? Jen zdvořilost jej přiměla formulovat to jako otázku. Prezidenti vydávají pokyny. Ředitel DEA ho ujistil, že v 9 ráno bude v oválné pracovně. Prezident zavěsil a vrátil se do postele. Konečně usnul. V ložnici vkusného domku z červených cihel v Georgetownu se rozsvítilo a uvnitř se ředitel DEA zeptal nechápající manželky v natáčkách, co mělo tohle sakra znamenat. Když vysoce postaveného vládního úředníka probudí nadřízený ve 3 hodiny ráno, dotyčný nutně musí dospět k závěru, že se někde stal malér, nejspíš pořádný. Ředitel už znovu neulehl. Sešel do kuchyně, aby si nalil džus, udělal kafe a až do rána si lámal hlavu.